Bianco. Do you have something that you'd like to say or sing for us? Excellent. Raničky, raničky, co vám dal ten hlas? Ježíško maličky, a číniku máš? Raničky, raničky, přinášají se pěsné naše mamičky, Vianoce a sně. Hura úžasně, ozývá se smě, děti křičí, zvonček sně, bělé mameně, sně je vokol nás. Petu tahá jas, ozývá se zvoněně, zima je tu zas. Rodničky, rodničky, kdo vám dal ten hlas?